S radostí a pro radost, to jsou obrazy anglického malíře Roberta Howe. Přijďte se podívat do Městského muzea. V současné době probíhá v muzeu a galerii Julie Wintrové-Mezerové výstava výtvarníka Roberta Howe obrazy. Vznikají z radosti a pro radost. Mají stejně jako jejich autor, který je 14 let částečně havlovickým obyvatelem, pevný vztah k našemu kraji. Nenechte si ujít setkání s barevnou hravostí a gejzírem fantazie na první průřezové výstavě Roberta Howe v našem regionu. Jak jste přišel do Havlovic? No vlastně náhodou, je to dlouhý příběh, ale já to zkrátím. Jeden náš kamarád jel do Maršova a my jsme se tak nějak šťastně rozhodli jet s ním. No a bylo to. A vy jste nyní občanem Havlovic? Ano, já jsem nyní havlovickým občanem, i když nejdřív bych se asi měl ujistit u policie. Dovolte nyní otázku k výstavě. Co říkáte na její podobu? Je fantastická. Skutečně báječná a musím říci, že je to nejkrásnější výstava, jakou jsem kdy měl. Jak malujete? Máte nějaké speciální metody? A kolik času malování věnujete? Pokud jde o ten čas, tak vlastně všechen čas, který mám, trávím malováním, což je pro partnerku až otravné, ale je to prostě tak. Teď právě maluju hlavně venku, což mě nesmírně těší. A tak se těším na další den a na to, co budu malovat. Zapomněl jsem jim poděkovat. Opravdu to stálo za to. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.